To je dobrá. Tak pojďte. Všechno nejlepší k těm vašim 50. Děkuji. Všechno nejlepší, pane doktore, no vidíte, ani to nebylo, vypadáte pořád stejně na 55. Děkuji, Koukej, kámoška, koukej, no počkej. Papír měšťánka máte vy? Dobrá, věď, jasně. Jo, že jsem přijde ráno na odborku. Děkuji, děti. Kam dám? Dejte ji někam. Tady. Že jste mohl ukazovat. A česte si, co všechno má? Četl si, co všechno umí, no? Šahal jste si ji taky? Ještě ne. Tak honem, ale honem Chtěl jsi šel. dělat ty koně. Tak si tam doveste do rohu, abyste věděli, jak si ji máte nastavit. Ježíš, to mi to šaháte, pane doktore. Pane doktore, ale správně ji veste, tak. Ne, do pravýho rohu. Tam bude chodit libuška. To nějak musí lůžka zvládnout. Děti tam dejte do rohu. To máš váhy. Tak se váhy, no. Já si dám No, organizátorko nechte chvilku vydechnout. To vymyslí liduška. Ježiš, děti. Děti. Kurva, to je dědeček. Vidíte, tohle vám vydrží na věky. Vy tu nemáte hůlku. Dobře víš. Víš, Jasinko? Tak já šedu převlíč, protože zaše přijdou pače všichni. Ukaž, máš to natočit. I s blondýnou, hele. Ser. Co jí dáváš?